Nebýt toho, že si poslední dobou udělám radost, občas si udělám pár fotek navíc, o kterých se s váma moc rád podělím, tak jsem vůbec nevěděl, že Kobun dostal teda ten krásný kovový klips. To ten už velice zatraktivnilo. Už tak krásný, kompaktní tanto. Ten už byl vždycky pěkný. Je to takový, asi myslím si, že nejlepší low-end tanto na trhu. Trošku tomu konkurujou nože od United Cutlery, kde je dokonce možná lepší ocel a US 6, ale rozhodně to nejsou takhle krásně kompaktní nože. Tohle je opravdu skoro EDCčko, pevný. Rozhodně pro někoho, kdo má tohle ten styl rád. Já tady ani moc nehaním to tanto, protože je krásně pozvolný. Je takový, jak by asi mělo být. Možná by ještě ta špička chtěla úplně zlikvidovat, ale to svým tvarem daleko nejblíž ke kataně. Pravý, skutečný. Takže opravdu jeden z nejpovedenějších cold steelů je tenhle ten Kobun. A to atraktivní pouzdro to jenom potvrzuje.